Ahoj děti, podíváme se na stranu 19, opakování, násobení a dělení čísly 6, cvičení 1, přečteme si zadání. Vypočítejte, zakroužkujte činitelé v rámečcích, které jsou větší než 6. Takže až to vypočítáme, Budeme kroužkovat činitele, ale jenom ty, které jsou v rámečcích a musí být větší než 6 výborně. Tak na to nezapomeneme. A teď se pustíme do toho počítání. Budeme dopočítávat chybějící čísla v příkladech. Tak co nám chybí ve sloupečku a ve všech příkladech? No, chybím nám tady činitel, ale ten první činitel. Tak, jak si pomůžeme, když známe druhého činitele a výsledek násobení součin? Pomůžeme si dělením, čili 42 ten součin vydělíme druhým činitelem a to se rovná 42 děleno 6 rovná se 7. Takže dopočítali jsme. Prvního činitele 7x6 rovná se 42. Fajn. Sloupeček B. Tady prvního činitele známe, neznáme druhého činitele a známe součin. Takže si znova pomůžeme dělením. Součin vydělíme tentokrát prvním činitelem a dostáváme druhého činitele 49 děleno 7 rovná se 7. Dosadíme 7x7 rovná se 49. Takže to byly příklady na násobení. A teďka vidím, že jsou tady příklady na dělení ve sloupečku C. Tak pozor, chybí nám tady dělenec. Dělitel zde je, rovná se podíl, který tady je také. Tentokrát nám násobení dělení pomůže. Takže ten podíl vynásobíme. Dělitelem 9x7 rovná se 63, a tím jsme vypočítali dělence. 63 děleno 7 rovná se 9. Pozor na sloupeček D. V tomto příkladu, kdy nám chybí dělitel, se musí dělení spolehnout samo na sebe, protože dělenec děleno podíl nám vypočítá dělitel. Takže 21 děleno třemi rovná se kolik? Sedm. Tak, 21 děleno 7 rovná se 3. Tak a v posledním sloupečku, to jsou obyčejné příklady. Pozor, tady je násobení mezi tím schované. Ať to nedělíte od zhora dolů, takže tady chybí výsledek dělení, násobení, dělení. Tak, vracím se k tomu kroužkování. Činitelé v rámečcích. Už když jsme si dělali ty jednotlivé sloupečky, tak jsme říkali první činitel, druhý činitel. Takže jenom činitelé v rámečcích. Činitel to je, to patří k násobení, takže to je sloupeček A, sloupeček B a ten v rámečcích, takže to musí být pouze tito činitelé. Tady první, tady druhý a má být větší než 6, No tak to jsou oba naše ukázkové výpočty. Vždycky to na konci ukazujeme, jestli jsme se nespletli, výborně výsledky máme, dobře to, co jsme počítali, ukázka i toho ostatního, ale to vy nepotřebujete, protože co to umíte a dokážete to vypočítat správně, sami